cílem té akce bude, abyste viděli, že v podstatě netrénujete vůbec jinak než tyhle ty velký fotbalisti ve velkém klubu a že ty podmínky budete mít úplně stejné a že máte v podstatě před sebou stejnou perspektivu, jako měli tyhle ty kluci, který jsem ještě nedávno viděl v podstatě ve vašem věku. Je to fajn, je to zábava. S těma malýma klukama si tady něco naučit, něco jim ukázat, takže je to super akce. Je to dobře pro, jak pro nás, tak pro ty kluky. Ten projekt je podle mě úplně super. Aspoň mají malí kluci mají možnost trénovat s hráčima prostě první ligy. A podle mě to je velice dobrý a vzpomněl jsem si, jak jsem začínal já. Takové možnosti nebyly, takže myslím si, že je to úplně super.